Že v Benátkách v České Třebové došlo ke kácení je zřejmé na první pohled. Ne každý si však všimne, že v tomto území a jeho okolí bylo zavěšeno přibližně 30 nových ptačích budek. A to proto, že některé ze stromů, které padly k zemi, dříve sloužily jako domov pro různé druhy opeřenců. Je to síkorka, koňadra, modřinka, parukářka. Je to potom i menší zpěvný ptáček jménem Zvonek. Jsou tady červenky. O výrobu v vozovkách náhradního bydlení pro ptáky se zasloužili jak mladí ochránci přírody, tak i jejich starší kolegové z ekocentra Potorlicko. Pravidelným výrobcem budek je Miloš Hájek. Spíš to beru jako naši takovou morální povinnost učit těm tvorům, s kterými my tady sdílíme tohle prostředí, protože já jsem v podstatě každoročně zbyl nějaký parkingách, jsem dělal pár budek, někam se mi pověsil. V návaznosti na provedená pěstební opatření se však letošní akce rozrostla do větších rozměrů. Milovníkům přírody v jejich snaze pomoci nezabránil ani nouzový stav. Budky byly na stromy instalovány postupně, stejně tak probíhala jejich výroba. Celý proces by se neobešel bez podpory sponzorů. Připadá mi to jako smysluplný dělat cokoliv, teda, než teda jenom nadávat. A zapojili jsme se do toho jednak teda, dcera je mladý ochránce přírody. Hlavně jsem tady spíš vyrábila, než teda spíš já nemohla vyrábět, já mohla jen věšet. V naší reportáži mají převahu ženy. Podobně je tomu také v oddílu mladých ochránců přírody a tak došlo na povolání mužských posil. Jsme požádali o pomoc třeba tady místního Jirku Fabiana, který jednak má vztah k tomuhle lesu, protože bydlí nedaleko a pak taky je studentem školy, kde zrovna kvůli distančnímu studiu nemohla probíhat praxe. V té se truhlářský učeň zdokonalil výrobou asi 20 budek. Díky všem zapojeným se možná podařilo zažehnat několik ptačích rodinných krizí. Slyšela jsem, že starý brhlík staví hnízdo mezi kamenama. Brhlíková mu dala ultimátum, buď nový hnízdo, nebo poletí. Video vzniknuvší ke dni země sice v soutěži v rámci Pardubického kraje neobsadilo medailové pozice, ale pro českotřebovské ochránce přírody bude pravděpodobně největší odměnou, až uvidí, že se v nových budkách zabydlili jejich okřídlení přátelé.